Už sa tu niečo načítava. Tak, mali by sme byť online, spätnú väzbu, že všetko funguje, sme dostali, z čoho sa veľmi teším. A teda začali by sme naše dnešné online stretnutie, v ktorom budeme hovoriť o fajčení a jeho vplyve na naše zdravie, srdce a ciev. Veľmi vás všetkých vítam, ktorí ste sa rozhodli dneska sa k nám pripojiť a ktorí sa v priebehu, dúfam, ešte pripojíte. Ja by som rada sa predstavila. Moje meno je Alexandra Hestericová. Som medičkou, študentkou 6. ročníka na 3. lekárskej fakulte Univerzity Karlovej. A dnes budem túto debatu s našimi odborníkmi moderovať. Rada by som podotkla, že toto stretnutie alebo táto debata, pravda o fajčení, jeho vplyve na cieve a srdce, je pod taktovkou LUNO, ktorý nás možno poznáte, tak viete, že sme nezisková organizácia a zameriavame sa najmä na prevenciu a toho, čo môžeme robiť, aby sme sa starali o naše zdravie ešte predtým, než nejaké zdravotné problémy budeme musieť riešiť. A samotné toto stretnutie je zároveň sponzorované našim partnerom, firmou Edwards Life Sciences. A aby som zbytočne tento úvod nenaťahovala, tak ja by som srdečne chcela privítať dnešných rečníkov. Dobrý deň, vítam vás a ďakujem, že ste si dnes našli čas sa k nám pripojiť a že spolu teda môžeme otvoriť túto veľmi zaujímavú tému, ktorá myslím si, že nikdy nie je dostatočne rozvinutá a vždy je niečo nové, čo sa o nej môžeme dozvedieť. Vítam pani profesorku Evu Králikovú. Pani profesorka sa zaoberá epidemiológiou, prevenciou a aj liečbou závislostí na tabáku zhruba už 30 rokov a učí na ústave hygieny a epidemiológie prvej lekárskej fakulty Univerzity Karlovej a zároveň vedie Centrum pre závislých na tabáku 3. internej kliniky prvej lekárskej fakulty a Všeobecnej fakultnej nemocnice. A týmto centrom malo možnosť prejsť už 7000 pacientov. A čím, pani profesorka sama hovorí, že čím viac sa venuje fajčiarom a fajčeniu ako takému, tým má väčšie pochopenie pre ich problémy a tú ich potrebu prestať fajčiť, respektíve užívať nikotín ako taký. Ďakujem, pani profesorka, že ste sa k nám dnes pridali. Máme z toho veľkú radosť. Že taká dobrý kapacita. Večer, ďakujem za pozvání. Zároveň by som chcela privítať pani doktorku Kamilu Zvolsku. Dobrý večer, pani doktorka. Dobrý večer. Pani doktorka vyštudovala všeobecné lekárstvo a doktorský študijný program Preventívna medicína na prvej lekárskej fakulte Univerzity Karlovej s tým, že jej disertačná práca sa venovala kardiovaskulárnym ochoreniam a fajčeniu, liečba závislosti na tabaku a kardiovaskulárne riziko. Je momentálne zaradená do predatestačnej prípravy v obore vnútorné lekárstvo. Od roku 2014 do roku 2015 pracovala ako sekundárny lekár na internom oddelení nemocnice v Sedlačanech. A od roku 2005 pracuje na 3. internej klinike prvej lekárskej fakulty Univerzity Karlovej a Všeobecnej fakultnej nemocnice v Prahe, tiež v Centre pre závislých na tabáku, ako pani profesorka. A zároveň pani doktorka je členom výboru spoločnosti pre liečbu závislosti na tabaku. Takže rovnako obrovská ako odborkyňa na túto tému a som veľmi vďačná, že tiež ste si našli čas a že môžeme o tejto téme spoločne pohovoriť. A v neposlednom rade by som rada privítala aj pani Kristínu. Pani Kristína, ktorej je teraz 29 rokov, tak má za sebou veľké životné úspechy. A jeden z tých veľkých úspechov pre ňu, ako sama hovorí, je to, že prestala fajčiť a teda zbaviť sa závislosti aj na alkohole a tým odštartovala svoju novú životnú etapu. Stala sa inštruktorkou jogy a okrem toho spravuje aj sociálne siete a tvorí seberozvojové a motivačné videá na YouTube a podcast. Všetko môžete nájsť pod spoločným názvom, ktorý
môžete aj vidieť pri mene pani Kristýny a to sa volá Nohy vzhúru. Touto cestou pani Kristýna diela svoje skúsenosti a životnú cestu, pretože verí, že pokiaľ niečo pomohlo takto aj jej, tak môže takto ďalšou cestou pomôcť aj ďalším. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste sa k nám dneska pridali a že môžete s nami zdieľať vaše osobné skúsenosti a vašu osobnú cestu. Som tady ráda. Tak ďakujem veľmi pekne. Takže to boli naši rečníci a ja by som teda asi bez zbytočného predlžovania pustila sa rovno do témy, pre ktorú sme sa dnes stretli a o ktorej si všetci chceme niečo viac vypočuť, a teda vplyvu fajčenia na naše cievy a naše srdce. Moja prvá otázka išla by trošku tak zoširoka a smerovala by na pani profesorku. Ak by sme mali tak možno zoširoka načrtnúť, prečo je to fajčenie pre nás také škodlivé, respektíve čo za škodlivé látky môžeme nájsť v produktoch obsahujúce nikotín, alebo keď teda človek užíva tieto výrobky? No, produkty obsahující nikotín, samozřejmě nikotín je teda jedovatý alkaloid, ale vlastně proto je v té květině nebo v té rostlině, aby se případnému okusovat, někomu, kdo to chce okusovat, aby se mu dělal špatně. Ale právě ta nauze a taková ta nevolnost je hlavní příznak předávkování nikotinem, čili v důsledku toho se nikotinem z kouření absolutně nedá otrávit a to zdravotní riziko nikotinu je strašně malé. Sice trochu v oblasti cév se projevuje, ale velmi málo oproti těm jiným látkám. Kolik tam je látek? Obecně cokoliv se spaluje a hoří, tak v tom kouři je řádově několik tisíc látek. Čili myslím, že vzpomenete-li na jakoukoliv chemikálii, kterou si pamatujete třeba z chemického kabinetu, tak tam asi bude. Tam samozřejmě liší se to podle toho nejenom, jaký to je výrobek, ale i třeba jak se kouří, za jaké teploty, jak dlouho se potahuje a tak dále. Čili z těch několika tisíc látek uvádí se 4 až 7 tisíc podle různých zdrojů. Je tak asi stovka, která způsobuje rakovinu a teda nikotin, upozorňuji, mezi nimi není. A pak jsou další různě toxické, čili z toho asi plyne ten dopad na zdraví. Když si třeba představíte, že byste 20krát denně strkali nos do výfuku, tak asi byste se neptali, jako, jestli to nějak škodí. Tak je to, samozřejmě ty plíce jsou první na řadě, ale ta rakovina plic není nejčastější onemocnění, na které kuřáci umřou. Aspoň v České republice největší skupinou jsou teda nádory, to je pravda. A mezi nimi je největší, pokud mluvíme o úmrtí způsobeném tabákem, tak největší podíl mezi těmito nádory má rakovina plic, ale víc než na rakovinu plic umírá na srdečně cévní nemoci v důsledku kouření. No a pak jsou samozřejmě další. Nevím, jestli Kamila chce něco dodat. Asi jenom bych možná doplnila, že ty látky, které tam jsou, tak ani u všech těch není jako upřesněno, jaké toxické účinky de facto mají, a hodně z nich jsou toxické právě pro kardiovaskulární systém. Ja by som asi nadviazala na to, čo ste teraz, pani doktorka, povedali. Keď povieme toxické pre kardiovaskulárny systém, čo konkrétne môžeme tým myslieť, že ako napríklad teda poškodzuje to fajčenie, to naše srdce a cievy? Určitě kouření urychluje něco, čemu se říká ateroskleróza, což je proces stárnutí cév. Ten de facto začíná už v dětství, od dětství už naše cévy stárnou, no a kouření je zrovna takovým faktorem, který to urychluje, to stárnutí cév. To kornatění cév znamená, že se do těch cév ukladají tuky a fibrin, prostě stuhne ta céva, tuhne. A pro takovou cévu je potom
když se k tomu přidá ještě nějaký utržený trombus, který se do té cévy postižené tou aterosklerózou dostane, tak se ta cela ucpe laicky a vzniká infarkt, buď srdeční infarkt, nebo v mozku mozková mrtvice, nebo třeba i v tepnách dolních končetin může vzniknout to, že ta končetina je nedokrvená, pak ti lidé třeba jsou ohroženi amputací. Takže to je ateroskleróza určitě a je pravda, že třeba u mladých lidí zhruba do 40 let věku, tam to kouření hodně přispívá k trombogenezi, to znamená právě ke vzniku toho trombu, že ta céva se ucpe, víc než k tomu, že by ten relativně mladý člověk byl ohrožený tou aterosklerózou, že ta tepna je jako zúžená tím plátem. Takže pokud vídají třeba kardiologové nebo ty intervenční kardiologové pacienta s infarktem a je mladý, kolem 40 let věku, tak často říkají, že tam bývá to kouření. Tam, kdybyste se chtěli vsadit, že je kuřák, tak do 40 let byste to 6-1 měli vyhrát. Pak už ne, v tom starším věku ten vliv kouření tak velký není, jinými slovy teda kuřák, ten infarkt buď to nedostane vůbec, samozřejmě jsou rezistentní kuřáci, kteří žijí stejně, jako kdyby nekouřili, ale nebo ho dostane a v tom případě je to asi o 14 let dřív, než v případě nekuřáka. Takže v mladším věku jsou, hlavně infarkty v mladším věku jsou způsobené kouřením. Tak když budete stážovat někde na oddělení, kde jsou pacienti s infarktem, tak se podívejte na ty mladé a zeptejte se jich na kouření. Mm-hmm. Čiže vlastně, keby jsme to tak nějako zhrnuli a zobrali ty faktory, tak takým primárnym faktorom, čo sa týka toho rizika, je teda tá ateroskleróza, to kornatení a vlastne to urýchlovanie celého tohto procesu, ktorý vlastne môže vyústiť až v tú mozgovú mrtvicu, infarkt a poškodenie viac menej ostatných orgánov, ktoré sú zásobené cievami, kde sa tie cievy prípadne môžu napríklad tým nadmerným zrážaním krvi upchať. A pani profesorka, vy ste teda spomenuli, že tam je ten ako 14-ročný rozdiel toho medzi tým, keď človek fajčí a keď nefajčí, že okolko skôr sa môžu prejaviť skôr tie príznaky, alebo také tieto povedzme, naozaj závažné už o ochorenia. Ja by som sa chcela spýtať možno aj opačne, že keď človek prestane fajčiť, za ako dlho sa môže napríklad toto riziko zase vrátiť, alebo respektíve vráti sa vôbec na pôvodnú úroveň ako u človeka, ktorý nikdy nefajčil? No, v případě řady nemocí už ne, jako třeba v případě rizika nějakého onkologického onemocnění, v podstatě je stále, i když velice pak po létech, po desítkách let méně zvýšené, ale v případě těch kardiovaskulárních onemocnění, teda jsou různá čísla, ale tuším, že tak asi tam to klesá poměrně rychle. Ještě teda bych dodala, že ten vliv je jednak takový jaksi trvalý, že ty cévy jsou skutečně zkornatělé a to se většinou nedá změnit, ale pak je tam vliv na tu cévní výstelku, čili na ten endotel a tam se to reparuje velmi rychle. Není to jenom teda ateroskleróza, je to i třeba srážlivost krve, to je zajímavé, zejména třeba v souvislosti s hormonální antikoncepcí. Jeden z našich asi 20 letáků je právě o hormonální antikoncepci a kouření. V podstatě dobrý lékař by kuřačce nějakou antikoncepci orální s estrogeny vůbec neměl napsat. Ono se uvádí od 15 cigaret nahoru, ale to pochází z jedné publikace a je fakt, že tam spočítali, že od 15 cigaret je to riziko vyšší, ale ono je vysoké i při jedné cigaretě, čili potěšilo mě taky, když tady vidím medičky, že vlastně tenhle leták připravili naše medičky, já nevím teď, z kterého byli ročníku, ale oni sami teda iniciovali, že by jsme mělo něco takové vytisknout a šířit. Takže samozřejmě hormonální antikoncepce malinko zvyšuje riziko tromboembolické nemoci a kouření taky, ale když se to dá dohromady, tak to není třeba
já nevím, riziko 2 plus 2 je 4, ale třeba 30. Jo. Takže kouření zasahuje do toho procesu srážlivosti a pak jsou různé další vlivy, jako vyplavení stresových hormonů, vlastně působí sympatomimeticky. Další věc je, že obsahuje oxid uhelnatý, který obsadí ta vazebná místa pro kyslík, takže červené krvinky nemohou přenášet kyslík, čili ty tkáně nejsou dobře zásobené. A řadu dalších věcí i v oblasti endokrinologie, která souvisí s tím kardiovaskulárním systémem, což stále se objevují nějaké nové hormony, nová působení. Možná jsem chtěla říct, že mě Kamila doplní, ale asi tam má zrovna nějaký problém. Chceš něco ještě k těm vlivům, jaký jsou vlivy kouření? Asi bych doplnila, ty jsi to říkala, ten sympatomimetický účinek. To není jenom ateroskleróza. No, určitě. A to, že de facto potažení toho kouře znamená nárok na srdeční výdej, na to, že se zvedne tlak, zrychlí se tep, to jsou taky takové ty okamžité účinky. A co je taky podstatné říct, zmínit pasivní kouření, že jo? To je, taky má velmi velký vliv na to zdraví srdce, že třeba člověk, který už prodělal infarkt, tak by neměl být ani pasivním kuřákem. To je hodně důležité. Nikdo by neměl být pasivním kuřákem. Tamto samozřejmě pasivní kouření způsobuje to samé, co aktivní, ale vždycky v menší míře, protože toho, kdo sám aktivně nekouří, tak pro něj je ta dávka vždycky menší samozřejmě. Ale jednou výjimkou jsou cévy a tam je to riziko velmi blízké i tomu aktivnímu kouření. Či tam stačí malá dávka a třeba když vejdete do zakouřené místnosti, tak po pár minutách máte nějaké prokazatelné změny na cévách. Ale vy jste se ptali, za jak dlouho klesne to riziko. No tak uvádí se, že za rok je asi poloviční podle těch konzervativnějších odhadů. Ale v zásadě klesá během prvních pár dnů. Takže a celkově je dvojnásobné. Když se podíváte na tabulky score, jestli jste to někdy používali, to je takový na internetu, dáte tam jakým pohlaví, věk, cholesterol, tlak a možná ještě něco, co jsem zapomněla. No a samozřejmě kouření. No a teď vám vypadne nějaká míra rizika. Když to kouření vyškrtnete, že nekouří, tak je to poloviční. Takže to je docela jako instruktivní demonstrovat pacientovi, třeba mu ukázat přímo tady tenhle graf nebo tuhle tu tabulku, ten výpočet toho skóre. Čiže už iba jedným tým faktorom, ktorým je napríklad to fajčenie, z tých všetkých vecí, ktoré tam človek môže zaškrtnúť, keď tam nezaškrtne to fajčenie, tak už to vlastne je veľký rozdiel oproti tomu, čo by vlastne iné. Přestat kouřit je nejúčinnejší intervence v celé kardiologii, pretože to riziko třeba statiny o polovinu nesníží. A čo sa týka, myslím, že sme začali veľmi zaujímavú tému toho fajčenia z druhej ruky, teda toho pasívneho. Mňa by ešte zaujímalo váš pohľad na, čo som aj mala možnosť trošku študovať viac literatúru a ako prípravu na toto naše dnešné stretnutie, tak som sa dočítala o termíne tzv. Terciárne fajčenie, čiže je toto... Áno, presne, kedy vlastne už ako aj naše prostredie ako nasáva do seba a akumuluje ten dým. Či by ste nám mohli aj k tejto téme niečo priblížiť? No to je celkem okrajové. To je to, jak ste to správne řekla, že v místnosti, kde se už dávno nekouří, tak můžete najít ve stěnách, kobercích, záclonách, já nevím, nějaká minimální množství toxických látek z kouře a tyto látky se pak mohou uvolňovat do prostředí. Nebo když vejdete do zakouřené místnosti a vyjdete ven, tak na pleti, na vlasech, na šatech taky jsou prokazatelné nějaká stopová množství těch toxických látek, ale zase, dokud vás někdo neolizuje, tak to asi moc významné není. Ale třeba maminka, která jde kouřit na balkon a pak se mazlí s dítětem, by si mohla umýt obličej. Čiže vlastně v této formě. Ale co se týká například, myslím, že jsme vyzdvihli, co se týká toho pasivního fajčení, tak tam je hlavně to významné riziko. A jako aj paní doktorka Zvolská povedala, že už jako například člověk po infarktě by už aj
pasívne fajčenie je pre neho dosť rizikové, pre napríklad ďalšie vyvinutie nejakých zdravotných komplikácií. Jedna z vás říkala, že chcete dělat pediatrii, tak tohle je zrovna diagnóza, kterou v té pediatrii můžete použít, to je Z58.7, což podle mezinárodní klasifikace nemocí, což je teda expozice pasivnímu kouření, čili dítě z kuřácké domácnosti může dostat tuhle diagnózu a může to mít nějaký edukační vliv na ty rodiče, že teda si uvědomí, že když na to jejich kouření dítě dostalo diagnózu, že to možná není úplně v pořádku. A myslím, že sa týmto ako otvorila v celku zaujímavá téma, tak ja by som na to rada nadviazala. Čo sa týka tých detí, tak asi prvá z vecí, čo nás napadnú, je nejaký vplyv na teda ten respiračný systém a možno spojené s astmou alebo nejakou dráždivosťou. Keby sme to spojili s tými cievami a napríklad tou aterosklerózou, tým kornatením, už vlastne, keď napríklad deti žijú teda v spoločnej domácnosti, majú rodičov alebo starších súrodencov, ktorí sú kuřáci, tak aj to druhotné fajčenie tiež ako im postupne urýchluje celý tento proces alebo to vplývanie, takže by napríklad v skoršom veku mohli mať nejaké zdravotné problémy? Tak určite sa nabízí, jestli teda môžu odpovedieť. Ten vliv práve, jak ste vy říkala, za častý záněty středouší, astma určite ako zvýšený riziko a tak. Určitě ty děti kuřáků jsou sami v tom riziku, že po té cigaretě sami sahnou, čili oni se možná sami stanou aktivními kuřáky. A zase otázka je asi, jak často je to dítě jako vystavované tomu pasivnímu kouření, kolik je to procent doby a tak. To malé dítě asi jako nebude mít projevy předčasného stárnutí tepen, ale může se mu to samozřejmě nasčítat, pokud bude i nadále prostě pasivním kuřákem, tak si to dovedu představit, že jo. A ještě bych možná přidala, že ta dětská populace teďkon, je to docela takový aktuální téma, třeba nárůst obezity, že jo, mezi dětmi, což je další rizikový faktor, z toho se odvíjí nějaká třeba nižší citlivost tkání na inzulín, to je taky to, co plyne z té obezity, ty děti mohou mít i už jako třeba náctiletý i problémy s vyšším krevním tlakem, pokud tam je to kouření, tak vzniká spousta rizikových faktorů a velká zátěž pro ten srdečně cévní systém, čili není to jenom problém dospělých, určitě ne, na tyhle ty rizikový faktory se zadělává určitě už v dospívání, dětství v dospívání. No, vy jste tam zmiňovali ten tep, to takhle si může kuřák hezky demonstrovat sám na sobě ten vliv, nebo teď teda trošku odbočím, ale ono to souvisí se stresem, že stres je taková, a tím se vrátím k těm cévám, stres je taková typická situace, kdy se kouří. Kuřáci teda jednak ti závislí potřebují svoji dávku nikotinu, což je asi 80-90%, a to je taky důvod, proč kouřej. A proč si tady asi 1 400 000 lidí každý den koupí něco, co vůbec nechtějí, protože by radši nekouřili, kdyby to šlo. Takže to bych vzkázala kuřákům, že to, že mají problém přestat, je normální. Tak je na tom přes 1 000 000 lidí u nás. No ale ten stres, tak proč to pomůže? Samozřejmě něco pomůže a kuřák není tak naivní, aby teda kouřil ve stresu, kdyby to nepomáhalo. Pomůžou dvě věci. Jednak je to ten rituál, že má v ruce tu cigaretu, manipuluje s ní, zapálí, dívá se na ten ladně se vinoucí kouř a on se ladně vine, na to tam je pár stovek chemikálií možná. A druhá věc je, že teda odejde, navíc ještě odejde někam od toho, co ho naštvalo, někam, kde může kouřit a prostě věnuje to pozornost tomu kouření. No a další věc, která pomůže, je vyplavení dopamínu, které nepochybně je příjemné. Následuje pár vteřin po potažení, to je takový ten, když máte závislýho kuřáka, on si dá tu ranní cigaretu, hlavně tu první, tak vidíte výraz blaženosti po tom potažení. No tak to je pravda, to je taky důvod, pro který se kouří a to je prostě vyplavení dopaminu, čili jedno z těch hormonů štěstí v tom centru odměny v mozku. No a to je ale bohužel krátkodobé. Tak říkáme pacientům, změřte si puls, a to dneska každý umí, nebo jsou na to nějaké aplikace, před cigaretou a po ní.
A i když bude v klidu, tak v průměru se ta srdeční akce zvýší asi o 10 za minutu, což je právě dáno vyplavením, masivním vyplavením stresových hormonů po vykouření cigarety, jako je třeba adrenalin a podobně kortikoidy. Takže on si může sám na sobě ukázat, že vlastně cigareta ten stres zhoršuje, ačkoliv on to vnímá obráceně. To je jedna z takových důležitých situací, které probíráme při té naší intenzivní intervenci, co teda dělat ve stresu. V zásadě samozřejmě to je taková těžko řešitelná situace, když je člověk zvyklý léta po té cigaretě sahnout, ale jedna z těch tady řečnic říkala, že dělá jógu a nějaká asi k tomu patří dechová cvičení, takže my radíme nějaká jednoduchá dechová cvičení. Jenom jedna poznámka, že tohle je jeden z důvodů, proč se může přibrat, když člověk přestane kouřit, protože odpadnou ty stresové hormony, které spalují energii, čili se sníží bazální metabolismus. Ale možná, že ta jogínka by nám poradila nějaká dechová cvičení na stres. Mě to krásně k tomu pasuje, protože tím, jak jsem přestala kouřit, jak jsem začala teda učit tu jogu a momentálně učím i antistres jogu, přímo právě zaměřenou na odbourávání stresu. A to je vlastně, je to jako v podstatě je to hatha yoga, která vlastně je založena, nebo hodně se v ní právě opakují ty dechové cvičení. A nejjednodušší dechové cvičení, které je protistresuje, čistě prostě zkusit dýchat do zadní části těla, tak jako aby se nafukoval vlastně ten hrudní koš a když se člověk třeba opře o židli, tak jenom aby cítil vlastně ten tlak do těch zad. A to je jako úplně nejjednodušší věc, kterou může člověk udělat, když je jakoby pod nějakým náporem toho stresu, třeba i v práci a tak. Ale jinak je těch dechových cvičení jako opravdu veliké množství a já ráda používám na lekcích i plný jogový dech, což je vlastně propojení břišního, hrudního a podklíčkového dechu. A už jako vlastně jenom to, že člověk vrátí pozornost k tomu svému dechu, tak to už odvede tu pozornost třeba od nějakého toho stresu nebo aspoň od toho velkého návalu stresu. A má to určitě daleko víc benefitů i ty dechové cvičení, nejenom teda odbourání toho stresu, ale prostě zvyšování kapacity plic a mnoho dalšího, takže určitě ty dechové cvičení můžu jenom doporučit. No. No určitě, úplně nejjednodušší je třeba nadechnout se, zadržet dech, až se člověk, jak to jde, a pak zase vydechnout. To se dá udělat na poradě, když vás naštve šéf, že? Kdekoliv. Já nevím, jestli třeba by posluchače nějaká ta dechová cvičení zajímala, nebo jestli tím zdržujeme a vrátíme se k cévám. Já se určitě pozriem, či jsme nedostali nějaké otázky. Zatiaľ žiadne nevidím a akorát na konci určite budeme mať priestor, takže ja by som ešte rada ako vyzdvihla tú otázku pani profesorky. Samozrejme, keby ste chceli vedieť o hocičom v tejto tematike niečo viac, tak nás môžete cez aplikáciu Slido kontaktovať. Ja ju pravidelne kontrolujem a ja si myslím, že také to dýchové cvičenie je určite tematické a je úplne skvelé, keď tu máme niekoho, kto sa na to zameriava a odborníka, ktorý s tým pracuje a má skúsenosti za vyskúšanie. Takže ja by som kľudne to, ja by som možno na také naše potom ukončenie, rozlúčenie na konci, mohli by sme si niečo spoločne vyskúšať ako také uvoľnenie a ako také rozlúčenie. A To říkal někde primář Nešpor, že ve škole sice se naučil přeskakovat koně, ale to nikdy nepoužil, zatímco jak má dejchat a chodit, to jsme se nenaučili. Veru tak. Veľa užitočných vecí ešte je, na ktoré človek príde až s odstupom času. Ja by som rada nadviazala, keď už sme oslovili pani Kristínu, tak ja by som možno ešte pár otázok mala na vás, pretože už sme sa trošičku točili napríklad okolo toho stresu. Hovorili sme o strese ako o tom faktore, prečo napríklad tí ľudia fajče chcú si nejakým spôsobom odpočinúť, chcú sa od toho odbúrať. Ja by som sa vás chcela spýtať, čo bolo pre vás motiváciou alebo čo bolo pre vás takým dôvodom, prečo ste začali a potom naopak, čo vás motivovalo sa postupne od toho oddialiť a prestať fajčiť?
Jo, tak začala jsem, nebo jako poprvé, co jsem zkusila kouřit, tak bylo v nějakých 13 letech, což je teda hrozný, že už takhle brzo se tomu člověk dostane. Každopádně to nebylo, nemělo to asi žádný hlubší důvod. Myslím si, že to bylo hlavně proto, že jsem prostě byla v prostředí, kdy spolužáci kouřili a bylo to takový, jako abych zapadla, takže jsme to prostě zkusili a vlastně nevědomky asi jsem si vypěstovala na tom závislost. Možná v tom i nějakou roli hrálo to, že vlastně ne oba moji rodiče, ale můj tatínek kouřil, jako co si pamatuju, vlastně na nějakou dobu přestal, ale zase kouřil. A možná to taky stojí teda za to malinko jenom odbočím, ale za zmínění, že jak jste vlastně mluvili předtím o těch cévách, o tom kornatění cév a tak, tak myslím si, že nebo i vlastně tomu to doktoři řekli, jedním z důvodem, já jsem to úplně otočila, ale před, myslím, že už to budou 2 roky, tak tatínkovi praskla aorta, přežil to. A vlastně jedním z důvodů bylo taky vlastně kouření a on vlastně si v umělém spánku tu závislost odboural, takže teďko už nekouří, ale jenom jsem to chtěla zmínit, protože mi přijde, že zase se to trošičku k tomu vázalo. No každopádně... Jestli můžu jenom k tomu říct, že to mě strašně překvapilo, že kouření, já jsem myslela, že hlavním rizikovým faktorem prasknutí břišní aorty je vysoký tlak, ale ono je to kouření. Ona to byla určitě kombinace, jako takhle doktoři vlastně doporučili, že, nebo nebyl to jako hlavní důvod, ale on vlastně tam byla ještě pak jako vrozená vada, taky vlastně nějak, teď si nespomenu, jak se to jmenuje, ale vlastně jako křehký ty cévy, ale myslím si, že možná to taky s tím nějak souvisí. Ale určitě mu jako nedoporučili pak vlastně pokračovat v kouření, což dodržuje. To doufám, že nikdo nedoporučuje. Ja si určite myslím, že to bolo veľmi k téme. Ja som veľmi rada, že ste to s nami zdieľali, lebo beriem, že to je určite aj taká veľmi ako osobná skúsenosť. Takže sme radi za vašeho tatínka, že teda takto to všetko dobre dopadlo. A ja by som teda ako nadviazala, takže spomínali ste, že tam bol hlavne ako ten vplyv toho prostredia, že ste boli ako medzi kamarátmi asi. Možno ja sa spýtam pani profesorky s pacientami, ktorými vy pracujete. Je to jedna z takých častých vecí, že ľudia skúšajú, experimentujú, že ich do toho dostane možno nejaké to okolie, lebo ich tak naláka? Že čo je z vašej skúsenosti takým začiatkom pre fajčiarov? No já myslím, že to tady ta slečna řekla dokonale, že to je naprosto přesné. Věk první cigarety je kolem 10. 12. roku, čili začala poměrně pozdě. A když vyrábíte cigarety, tak musíte dostat ty zákazníky do závislosti dřív, než oni dostanou rozum. Protože mezi dospělými je jenom 1 z 10, kdo se zapálil po svých 18. narozeninách a z velké části jsou to psychiatricky nemocní. Taky je samozřejmě škoda, že uzavřená psychiatrická oddělení a detoxy mají výjimku ze zákazu kouření. U nás je akorát 2 pracoviště psychiatrie v UVNC a Apolináři detox, kde se nekouří, ale dávají tam nikotin a potlačení abstinenčních příznaků, čili nemůžete zase zavřít někoho závislého a nechat ho prožívat abstinenční příznaky. No, ale my se nezabýváme moc těmi důvody, proč začali kouřit. K nám přijdou lidi, kteří chtějí přestat. A to jsou ve velké většině silně závislí kuřáci, kteří jsou silně motivovaní přestat a mají s tím problém, že proto přišli. Takže to je úplně typické. Ale vy jste se pak ptala, jak se povedlo přestat. A to by mě taky zajímalo, protože samozřejmě... Na to se ptám z těch našich úspěšných pacientů, se vždycky ptám, co bylo, jako, jak se říká, zacvaklo. Jo? To je to podstatné. No a to mi zatím nikdo neřekl, respektive každý to má úplně jiné. Takže to by mě taky zajímalo. On samozřejmě, mozek má 2 části. Jednu teda ovládáme vůlí a tam ty naši pacienti mají určitě jasno, protože k nám přišli. Ale pak je ta druhá část, která se moc ovládat nedá a bohužel nikotin ovlivňuje obě, ale to jsou ty věci, které nám zajišťují přežití. Třeba se najíme, když máme hlad, nebo napijeme, když máme žízeň, oblíkneme, když nám je horko. Já říkám pacientům, zkuste přestat, oni často jsou, jako mají za sebou hodně neúspěšných pokusů
A to hodně snižuje sebevědomí. Já nevím, jestli vám se to povedlo na poprvé, nebo jestli jste se na to chystala dlouho, jo, ale většinou jako si říká, já jsem neschopný, že jsem nepřestal, to je hrozný a stydí se za to. No tak celkem rádi slyší, že to není o neschopnosti, ale že zkrátka ten mozek je ovlivněný. Říkám jim třeba, zkuste přestat dýchat. No a jako to si uvědomí, že opravdu nestačí silná vůle k tomu, aby člověk přestal dýchat, jo, to nejde. Takže bohužel teda nikotin se podepisuje na obou a tak by mě zajímalo, jak vám se to povedlo a jak vám to docvaklo. No já jsem určitě nezačala, teda nepřestala, jako že bych lusknutím prstů, přestávala jsem opakovaně, asi 3x nebo 4x jsem se o to pokoušela, ale nevydrželo mi to nikdy díl než měsíc. A vlastně ten poslední pokus, tak myslím si, že zase tam hrálo určitě roli víc věcí, které mi k tomu pomohly. Ale myslím si, že jako ten poslední pokus, kdy jsem opravdu přestala, tak někde se mi to v té hlavě už otočilo, že jsem se jako opravdu rozhodla, že to fakt bylo to rozhodnutí, že to už sakra prostě nechci dělat, nechci kouřit. Další prostě věc je, že taky mi to lezlo do peněz, to je si myslím taky takový asi obecný důvod, není to asi nic novýho. A pak třeba taky to, že vlastně přítel kouřil taky, ještě i když já už jsem nekouřila a my jsme se spolu vsadili. On sám vlastně přišel s tím, že dobře, tak když to vydrží 3 měsíce, tak já potom přestanu taky. A vlastně ještě takhle jako nějaké navázání na někoho blízkého, když třeba, myslím si, že je taky super ten pocit, že v tom člověk není sám, že a asi taky, jak jste paní doktorko říkala, že vlastně to selhání, tak mi přijde hodně důležitý taky vlastně ten pocit, když člověk nějakou dobu nekouří, třeba ten měsíc a pak si tu jednu cigaretu dá, tak je to jako kdyby vlastně vůbec nepřestal na těch 30 dní. Ten pocit je takovej, že no tak teď už to nemá cenu, tak si prostě dám celou krabičku třeba nebo tak, že to úplně jako zbourá opravdu tu sebe důvěru a mě hodně pomohlo to právě představit si, jak bych se cítila po té cigaretě, kdybych si zapálila, tak jak bych se cítila. Bych se cítila třeba 3 minuty dobře, že jako super, konečně jsem si zapálila, ale potom by přišly ty výčitky a přesně tady ten pocit, no, že jsem zase zklamala sama sebe. A to je teda jedna věc, že jsem nechtěla jako zklamat už pak sama sebe. A zase bych to navázala i na to okolí, protože když řeknete svýmu nejbližšímu okolí a možná i jako nějaký třeba širší společnosti, se kterou se vídáte, nevím, v práci, ve škole, že už nekouříte, tak je to zase další tlak, který jako na sebe člověk dá a který mu může pomoct v tom udržet. Zase co by si řekl, ježiš, tak já jsem řekla, že už jsem přestala a teď zase bych přišla znova, že vlastně kouřím. Tak to jsou taky asi nejhlavnější věci, co mě teď k tomu napadá. Jako je už to teda přes 3 roky, takže už se úplně nedovedu vrátit zase zpátky, ale to takhle si myslím, že to zatím. Je to moc hezky. Pokud je o to okolí, tak to mají lidi různý. Někdo to má tak, jak jste řekla, ale pak jsou lidi, kteří říkají, tak já to neřeknu, že jsem přestala a těší se, že ten Franta za 2 měsíce vlastně řekne, hele, teď jsem tě neviděl kouřit, a může, no já už 2 měsíce nekouřím, jo. Takže to je různý, ale vy jste říkala, že přítel teda řekl, že když 3 měsíce nebudete kouřit, takže to je docela jako od něj drsný, protože vás nechal prožívat to nejhorší, že on kouřil, měl tam cigarety a vy jste teda hrdinsky nekouřila, takže to od něj vůbec nebylo hezký. Například s váma. No na druhou stranu, já jsem zase byla ta, která ho to naučila, tak si myslím, že možná mi to tím jako i trošku vrátil, ale mě to jako fakt pomohlo, mě to jako nakoplo k tomu, tak teda jo, že taky chci jako pro něj něco dobrýho, že aby přestal. No sásky jsou dobrý taky, samozřejmě, když to pomůže. Měli jsme jednoho pacienta, ten říkal, že bydlí v baráku s nějakým strašně protivným sousedem, který všechny otravuje. A tak říkal, já jsem si řekl, že jestli bych si zapálil, tak tomuhle debilovi hodím do schránky 1000 korun. No a ta představa, jak tomu kretenovi tam hážu, jo, takže to měl spojený tady s tím. No ale taky asi vy jste řekla další důležitou věc, že vlastně člověk musí mít radost, že se toho zbavil.
A ne, že vzpomíná na to nostalgicky, že chudák přišel o něco krásného a co teď máte ze života, když nemůžete kouřit, ale přesně opačně, že říká se tomu identifikace s nekuřáctvím. A když se mě někdo zeptá, jakou má šanci přestat, já říkám popravdě, záleží na tom, jak na to budete vzpomínat. Jestli nostalgicky, jako na něco úžasného, o co jste přišli, tak je to špatně a budete se trápit a závidět, ježiš, Franta může, já nemůžu, ten se má, ale musí to být obráceně. Já jsem ráda, že to drahý svinstvo už se nemusím kupovat a Franta chudák ještě musí, já už nemusím. Že? Tak to je základní rozdíl v tom vzpomínání. Tomu věnujeme část ty naší dvouhodinové intervence. Jinak ještě k tomu pasivnímu kouření, taky pes může být motivací. Jo? Je prokázaný, že pes v domácnosti kuřáka má kratší život a dokonce našli rozdíl mezi jezevčíkem a boxerem. Že jezevčík, jak má dlouhý čumák, tak to přežije déle než boxer, takže že vychytá tam ještě něco. Takže do kuřáckých domácností jezevčíka. A jestli můžu, tak bych ještě doplnila, jak jste říkala o tom tatínkovi, tak ono se to zdá, že to je samozřejmě, že když člověk má nějakou vážnou diagnózu, takže přestane kouřit, ale ono to tak jako není úplně pravidlem, že k nám chodí lidi, kteří mají vážné zdravotní problémy a přestože to ví, že by měli přestat kouřit, tak prostě to nejde. Takže tak to je vlastně důkaz toho, jak silná je to závislost, že oni vědí, že to nechtějí, že jim to škodí, že by neměli, ale musí. No, to je asi polovina kuřáků po infarktu, po roce se k tomu kouření vrací. Těch prvních pár týdnů jsou vystrašený, ale pak to opadne. Udělala se koronarografie a dali jim tam stenty, že můžou zapálit. No, dokonce máme pacienta po transplantaci srdce, který kouří. I plic teda. Že aj napriek tomu, že dojde k takýmto naozaj už závažným stavom, je to prostě natoľko intenzívny a závažný stav, že je proste problém, že niekedy ani takáto situácia človeka vlastne z toho nevymaní a nedostane von. No dusit se třeba je asi opravdu velký zážitek. Že pamatuju si pacientku s nějakým pokročilým stádiem CHOPN, že teda měla klidovou dušnost u stolu a ona říkala, já vím, že to mám z toho, já cítím, jak po každé cigaretě se to zhoršuje, ale já prostě nemůžu přestat, mám z toho deprese, chodím na psychiatrii, ale prostě nemůžu přestat. A můj plícař vůbec neví, že kouřím, co by si o mě pomyslel, že jsem pitomá. To samozřejmě ovlivňuje psychiku. Že to hneď vlastně na několikých úrovních, že nie je to iba na tom, ako tělo potřebuje ten nikotín, ale je to viac menej nadstavba úplně všetkého okolo nás, čo na nás vplýva a prečo v tom pokračujeme. Ja si myslím, že by bola skvelá, keby sme trošku nadviazali na tie možnosti, ako prestať. Pani Kristýne, vy ste spomenuli, že ste skúšali viacero vecí a že ste tak ako potom postupne ako skúšali, že čo funguje a čo nefunguje. Tak ja by som sa iba chcela spýtať, že kde ste hľadali materiály alebo kde ste prišli na nápady, že ako by ste možno s tým prestali. Radili ste sa s okolím, alebo ste hľadali nejaké odbornú literatúru, alebo či by ste sa napríklad aj zamysleli nad pomocou od lekára, alebo nejakého centra. Že aké boli vaše osobné skúsenosti s týmto? Já si už úplně se nevzpomínám, kde všude jsem teda hledala, ale jako paradoxně si myslím, že jsem spíš hledala jako mezi lidma a osobníma zkušenostmi. Nešla jsem přímo za žádným odborníkem na nějaké odvykání přímo, ale to si myslím, že každý má úplně jako jinak, že jako, jak čemu důvěřuje. A mě nakonec teda jedna věc, která mě v tom hodně podpořila, tak byla audiokniha. Bohužel už si nevzpomenu, jak se jmenovala, ale našla jsem ji vlastně přímo na Spotify, je tam celá audioknížka a to byl vlastně příběh muže, který vyprávěl o tom, jak vlastně od začátku přesně to, jak začal kouřit, jak se to potom stupňovalo, jak se budovala ta závislost a jako vlastně to byl příběh a já nevím, kolik to mělo teda dílu a končilo to vlastně tím, že se mu podařilo přestat. A já jsem si tu knížku v průběhu toho, co jsem přestávala, tak jsem si ji pouštěla do kolečka několikrát.
A vlastně už jsem, pak jsem viděla ten posun, že když on byl vlastně ještě v té fázi, kdy měl pořád v sobě tu závislost, kdy pořád na tom byl závislý, tak já už jsem byla o kruček před ním. A to mě jako hrozně v tom motivovalo, že jsem vlastně viděla, že už jsem ho předběhla, už jako, už to se cítím líp. Tak to mi přijde jako super prostě příběh, teda způsob, jak se vlastně jako motivovat a udržet se v tom. A já, protože jsem to zkoušela několikrát, tak prostě jsem hledala opravdu to, co mě napadlo, a hledala jsem hlavně to, kde já mám největší problém, kdy mě to nejvíc táhne, to jako zapálit si. Kdy nastávají ty situace, kde se mi chce prostě si dát tu cigaretu, a snažila jsem se ty situace buď to sem vyhnout, anebo v tu chvíli to kouření nahradit nějakou jinou činností. A třeba jsem si prostě chodila, když jsem chodila se psem na procházky, tak místo cigára jsem si nosila třeba jabko nebo něco, prostě abych měla něco v té ruce, že to je, jako nahrazovala jsem si to. Ale no, spíš jsem si prostě hledala ty způsoby sama a zkoušela jsem na sobě to, co mi fungovalo, než že bych si přímo šla třeba pro náplast do lékárny. To mě třeba vůbec nikdy nelákalo, tu nikotinovou náplast, protože vlastně teď mě možná opravíte, ale já jsem se chtěla zbavit té závislosti, že hlavně na tom nikotinu, ne jenom na tom samotném kouření, a tou náplastí bych se úplně té nezávislosti asi nezbavila, nebo možná pak ve výsledku, jo, ale nechtěla jsem to takhle, chtěla jsem opravdu jako načisto přestat bez takovýhle pomoci, no. Nevím, jestli jsem to zodpověděla úplně dostatečně. Já si myslím, že určite áno, hlavne ako v tomto je neopísateľná tá osobná skúsenosť. A ja myslím, že môžeme teraz pekne práve prehúpnúť napríklad k tým rôznym metódám, ktoré inak sú zaužívané. Respektíve, ja by som sa možno aj teda spýtala pani profesorky, pani doktorky, ako vyzerá napríklad teda ten postup s pacientami, ktorí prídu k vám a ako pani profesorka povedala, sú silne motivovaní, že chcú prestať fajčiť, majú s tým problém. Či by ste nám mohli načrtnúť, ako vyzerá taká práca u vás v centre s tým pacientom, čo je pre vás dôležité, alebo čo sa takýmto pacientom navrhuje, alebo aké látky alebo alternatívy môžeme využiť pri starostlivosti o takýchto pacientů, kteří se pokoušají bojovat so závislostí. Třeba to popíše Kamila, která ještě než teda to začne popisovat, jenom taková poznámka, že jakýkoliv způsob, který vede k tomu, že člověk přestane kouřit a nepoškozuje zdraví, je fajn. Jestli jste četli Alenku v Říši divu, tak ona v jedné situaci je v nějaké místnosti, kde je asi 12 dveří a ona se chce dostat ven, ty dveře zkouší a oni nejdou otevřít. A ta Alenka říká, to je úplně jedno, kterýma dveřma, hlavně ven. No a stejně je to teda s tím kouřením, takže pokud to není něco, co by ničilo zdraví, tak je to fajn. A ten pokus bez pomoci má poměrně malou úspěšnost, asi 3 až 5% po roce nekouří. Taky je potřeba teda říct se úspěšnost, jo? Tak u nás teda 100% jsou všichni, kdo tam aspoň jednou přišli. A tak jsou takový, který už nikdy nepřijdou, že čekali třeba zázrak, který neumíme. A ty úspěšní jsou jenom ty, co po roce osobně přijdou, mají negativní CO ve výdechu a teda nekouří rok. No a takhle měřeno je to 35% zhruba, čili řekněme 10x víc než pokus bez pomoci. Ale v medicíně nejsme zvyklí na takhle špatné výsledky. To jako ani u nás většina lidí nepřestane, i když vlastně všichni to strašně chtějí a tak dále. Takže to je taky to, že budete-li někomu říkat, jak má přestat a nepovede se to, tak to neznamená, že to děláte špatně vy nebo on. Prostě je to krůček k tomu. A z toho neúspěchu se vždycky dá vzít nějaký poučení, co pomohlo a proč naopak jsem se k tomu vrátila. Ta joginka to říkala moc hezky. Tak já nevím, Kamila by třeba popsala, jak to u nás vypadá. No, chtěla jsem hlavně zdůraznit to, co i říkala ta slečna Kristýna teďkon tady, že se snažila jabko do ruky a takhle. To jsou takové, tomu říkáme, náhradní řešení pro ty typické kuřácké situace, takže velká, velká pozornost je u nás určitě věnovaná tomu, že se snažíme s těmi pacienty, kteří za námi přijdou,
probrat de facto ty jejich kuřácké situace a ne tak, že bychom jim říkali, no tak teď byste si měli v tuto situaci, by vám pomohlo tohle a tohle. Spíš to říkáme takovou tou formou, co pomáhalo jiným kuřákům, když přestávali pro inspiraci. Někdy oni i zaloví v paměti, že jim třeba něco pomáhlo při předchozím pokusu, navážou na to, to je nejideálnější, když ten člověk už má tu svoji zkušenost. A jsme rádi, když ti lidi jako chápou, že to, že přestanou kouřit, je de facto jejich zásluha, hlavně, že my jsme jenom taková ta podpora, dejme tomu, protože oni musí zvládnout tu situaci svojí kuřáckou, najednou jako nekuřák, a to je to nejtěžší, takže říkáme, že z 95% je to, protože oni se rozhodli, protože oni chtějí, a ty léky, kterým říkáme berličky, tak ty zajistí to, nebo můžou zajistit to, že sníží abstinenční příznaky na nějakou únosnou míru. Nevysvětlujeme jim, co jsou abstinenční příznaky, většinou ti lidé dobře vědí, o co se jedná, že to je tedy nějaká chuť na cigaretu, nějaká nervozita, podrážděnost a podobně, nesoustředěnost. Protože pokud ty abstinenční příznaky jsou vyjádřené, tak zase klesá šance, že to ty lidi vydrží a možný, že dřív nebo později si zapálí. Princip jakýkoliv farmakoterapie, jakéhokoliv léku, který je tady určený pro léčbu závislosti na tabáku. No, takže v první části, dejme tomu hodinové, se věnujeme těm situacím kuřáckým, vysvětlujeme jim princip závislosti na tabáku, že máme v mozku nějaké receptory, to máme kuřáci i nekuřáci, a zda ten nikotin, že se na ně umí navázat, a když se navázat, mimochodem z cigarety se nikotin do mozku dostane velice rychle, během 6 až 10 vteřin, a vede k vyplavení dopaminu v centru odměny, což právě to říkala paní profesorka, udělá to wow, to ten úžasný pocit. A to je ten důvod, proč lidé kouří. Jsou lidé, kteří kouří i z toho důvodu, aby zahnali ty nepříjemné abstinenční příznaky. No a existuje takové pěkné video, které myslím, že je dostupné i, nevím, jestli na stránkách SLZT, ale určitě je dostupné někde na odvykání kouření a podobně, kde je právě ukázáno, že když se nikotin dostává do mozku pravidelně, tak nikotinové receptory se zmnoží, vzroste jejich počet a jsou tam tak jako nachystány na situaci. Možná znáte lidi, kteří třeba nekouří, kde kouří roky, a říká se, že jedna cigareta je takovým momentem, který může toho člověka vrátit zpátky ke kouření, takže jim ukazujeme na těch namnožených receptorech, že to je pravděpodobně přes ty namnožené receptory, že ta jedna cigareta opravdu je může hodit zpátky. A někdy ty lidi to i sami mají vyzkoušeno, že třeba roky nekouřili nebo měsíce nekouřili a kývají, říkají ano, to je přesně tak, já jsem si zapálila a do týdne jsem byla na 20 cigaretách zpátky. Oni se nedají vymazat, ty zmnožené receptory, oni se dají jenom uspat. Takže kdykoliv v budoucnu si člověk tu jednu dá, tak téměř jistě oni se proberou, začnou volat, že teda chtějí ten nikotin a člověk do toho znova spadne. Čili to je taková důležitá jako zkušenost, protože když bychom to jenom řekli, tak tomu nikdo nevěří, že řekne si, to nebude můj případ, nebo dám si jenom jednu, nebo jestli mi to bude chutnat. Ale když to prožil, tak ví, že odpověď zní vrátím se k tomu. Tak to je cenná zkušenost. Tak za to je chválíme, že to prožili a že už to vědí. A čo sa týka tejto problematiky, že presne človek už to nejako zvládne, povedzme, niekoľko tých rokov nefajčí a potom napríklad takáto jedna cigareta to opäť vzbudí a zase človek, ako sa hovorí, do toho spadne. Je niečo, čo môže človeku pomôcť, aby do toho opäť nespadol? Napríklad veci, ktorým by sa mal vyvarovať, alebo naopak niečo také, čo by mu mohlo pomôcť, aby opäť to celé nevzplanulo? No to je strašně individuální. Tady naše jogínka to popsala, že taky několikrát vlastně, možná, že to řeknete líp, že? Jako ptáme se těch pacientů, v jaké situaci se k tomu vrátili a co příště udělají jinak, aby to nebyla cigareta, po čem sahnou, když je zase naštve ten soused, nebo já nevím, něco nějaký ten podnět, který k tomu vedl, aby měli třeba na papíře napsané různý řešení, když budou spěchat, nebudou spěchat, budou mít hlad, nebudou, bude tam franta, nebude, aby prostě
je nic nezaskočilo a měli celou řadu. Měla jsem třeba pacienta, který nosil takový dlouhý šroub a na to měl matku a vždycky ji motal tam a zpátky. Takže to jsem viděla jenom jednou, tak to si netroufám někomu doporučovat, aby si koupil šroub a matku, ale je to prostě cokoliv, aby ten člověk dělal cokoliv a věděl, že může po něčem sahnout a že to nebude cigareta. Dobré teda něco do ruky, do pusy. Docela dobré je pipo. Pipo je jenom taková plastiková tyčinka. Je to na stránce paipo.eu. A tam jsou prodejny, kde to kmání. Stojí to asi 80 korun, je tam nějaká vůně, která za chvíli vyprchá. A pak už je to úplně, stačí to jedno, ale je to prostě, někdo potřebuje ten průvan v krku, že teda může tím tahat vzduch. Je to čistě bez léku. No ale vy jste se ptala, jak to u nás teda probíhá, tak taková první návštěva je asi na hodinu, je převážně se sestrami, kdy se dělají základní klinická vyšetření a vyplní se různé dotazníky zaměřené na míru závislosti, na depresi, stravovací návyky a tak dále. Případně teda toho pacienta posíláme na nějaké další vyšetření, pokud je to třeba, nebo na odběr. No a pak je ta zhruba dvouhodinová intervence. Na stránce SLZT je popsaná její struktura, kdybyste se chtěli podívat, a to je to, co popisovala kolegyně z Volska. Samozřejmě tam jsou další body, jako třeba jak nepřibrat a tak dále. No a pak chodí na kontroly, které jsou teda kratší, to už je tak jenom na půl hodinky. Takže léky možná ještě si chcete asi slyšet. Určite myslím aj posluchači, ktorí sa pripoja, určite budú radi, ak sa možno niečo bližšie dozvedia, že aké všetky tie intervencie máme, možno aj z tej medicínskej stránky, predsa len to nie je niečo, s čím bežne človek príde do kontaktu, ale asi už pri návšteve toho vašeho centra. Takže ak by ste mohli, pani profesorka, tak budem veľmi vďačná. No, důležité sdělení je, že teda léky nejsou a ani v budoucnu nebudou žádné protikouření, že by nějaká pilulka někoho klepla přes prsty, když si chce zapálit, to se nestane. Léky jsou proti abstinenčním příznakům, jak už tady kolegyně řekla, ale ne proti kouření a to je velký rozdíl. A to je taky důvod, proč třeba některé ty formy nikotinu, když si někdo koupí v lékárně, to je kmání bez receptu, tak je zklamaný, že si to vzala a nepřestal kouřit. Takže to opravdu není proti kouření, ale je to proti těm abstinenčním příznakům. No, tady už padlo, že teda existují nějaké formy nikotinu, a sice v zásadě 4, buď je to náplast, nebo 3 orální, teda ústní, což je žvíkačka, ústní sprej nebo pastilka. A tam je rozdílné to vstřebávání. Z těch náplastí se vstřebává ten nikotin kontinuálně, ale po nalepení se nic nepozoruje, protože to trvá dlouho. Čili nepomůže náplast samozřejmě v krizi, ale je dobré teda u těch silně závislých kombinovat náplast s nějakou z těch ústních forem. Naprostá většina kuřáků je tím poddávkovaná, protože si přečetli příbalový leták, kde jsou nežádoucí účinky. A oni říkají, no tak já jsem si to přečet a tak jsem se bál, že se poškodím, tak jsem radši kouřil. Takže pak se tomu společně zasmějeme, protože ten nikotin má v cigaretě taky, ale k tomu ty tisíce látek, a kdyby měla cigareta příbalový leták, tak by se nevešel asi do té místnosti, v které všichni sedíme. Takže to je jedna věc. Další věc, způsob užívání. Nikotin se v ústech vstřebává tou sliznicí ústní za lehce zásaditého prostředí, ne v kyselém. Takže se přitom nedá jíst ani pít, zejména ne kyselé, třeba kafe, kola jsou kyselé. A navíc se ta žvejkačka musí jenom nakusovat, odložit v puse, jak to začne pálit, tak se uvolňuje ten nikotin. A pak je potřeba ji odložit a nechat asi minutu a tam se to vstřebává a pak zase nakousnout a zase odložit. Když to člověk kouše rychle nebo cucá tu pastilku rychle, tak ho to pálí v krku. A když to pálí v krku, tak to znamená, že je to moc rychlé žvíkání nebo cucání. On to spoliká, udělá se mu špatně, má škytavku a celý je to zbytečný, protože v žaludku je kyselo, nic se tam nevstřebá. Takže ten způsob užívání je potřeba probrat. No a jinak ještě existoval lék na recept, což je varenicline, což je parciální agonista těch receptorů, o kterých tady mluvila kolegyně.
To znamená, navázal se tam, co nikotin, ten jontový kanálek uprostřed toho receptoru se otevřel, jonty tam vstoupily, signál doběhl do toho centra pro odměnu a tam se teda vyplavil ten dopamin, ale nebyl to ten šlech, jako hodně rychle, hodně vysoko, co dělá závislost, ale byla to taková buchta na několik hodin, čili není to návykové, ale ten člověk měl dopamin, čili neměl ty šílené abstinenční příznaky. A druhým efektem bylo, že když si s tím zapálil, což ty první dny klidně mohly, tak vlastně ta odměna po potažení nebyla tak velká, protože tolik dopamínu se nemohlo vyplavit, protože ty receptory byly obsazené tím práškem. Nevím, jestli můžu říct, jak se jmenuje ten prášek, ale každopádně komerčně, ale každopádně není teda už skoro 2 roky na trhu. Ale máme tady volně prodejný citizín, což je látka přírodní, na bázi které byl tenhle ten varenicline, ta syntetická látka vytvořený a působí úplně stejně, akorát krátkodoběji, takže se bere častěji a ty účinky jsou úplně stejné. A máme s tím, ten je volně prodejný v lékárně a máme s tím moc dobré zkušenosti. Překvapilo nás, že vlastně to působí zhruba stejně jako ten varenicline, který bohužel není. Akorát se to musí brát častěji ve vyšších dávkách, většinou podle stavu pacienta. Samozřejmě doporučujeme i vyšší dávkování, než je v tom příbalovém letáku a delší užívání. Všechny ty léky doporučujeme užívat zhruba půl roku, aspoň 3 měsíce, protože ta úspěšnost je pak nejvyšší. Čiže tie lieky, ako ste povedali, tak to je tiež ako taká tá pomocná hôl, aby sa človek vedel preklenúť cez tie ťažké stavy, to horšie obdobie. Ale myslím, že ako pani doktorka Zvolská povedala, tých 95% tej práce, to je hlavne ako na tej motivácii, na tej práci toho pacienta. Čiže aj keď navštíví vaše centrum, dostane, povedzme, ako tú pomoc v rámci nejakého navigovania, informácií a možnostiach, ale vlastne ide o to, čo ten človek do toho dá a ako sa s tou situáciou vysporiada. Já zase ještě, jestli to můžu ještě doplnit, aby to zase nevyznělo tak, jako že by to mohlo odradit lidi, že jo, který si říkají, tak já jsem si říkal, že bych chtěl kouřit, no ale jako z 95%, že bych, tak to se si takhle nevěřím, jo. Takže samozřejmě s tím se dá pracovat, to je jasný. A někdy jsou to lidi překvapený, že třeba si říkají, dobře, tak vyzkouším třeba tohle, to uvidím, jak mi to sníží ty abstinenční příznaky. Nemusím se nutit hned do nějaký představy, že to bude hned nula, jako jo, ale je fajn tam samozřejmě mít, jako cílem je ta abstinence, to je jasný. Ale pak jsou ty lidi třeba i překvapený, říkají, že abstinenční příznaky, že jsou fajn a že se to nedovedli představit a že to funguje a že ani nemuseli nějak jako extra měnit nějaký svoje situace a tak. Takže určitě, co je stoprocentní, že ten člověk musí chtít, není to tak, jako že se nasadí lék a ono to půjde samo. No. A ještě jenom mě napadlo, jak se říkala, ta prevence toho relapsu, to, aby se ten člověk nevrátil zpátky k tomu kouření, tak říkám těm pacientům, že nežijeme ve vzduchu prázdnou, nežijeme ve váku, že ty cigarety jsou u nás široce dostupný, není problém, když má člověk chuť na cigaretu, tak se je opatřit, takže určitě tam jenom jednou větou patří i to, jak ten stát se stará o to, jak ty cigarety jsou dostupný a to u nás jsou ty cigarety všichni relativně levný, jsou běžně v prodeji spolu třeba s potravinami a jsou vidět, jsou na tam třeba ty billboardy, teda ne billboardy, ale v místě prodeje ty reklamy. No, je to přesně tak a kuřáci, jestli nás nějaký poslouchají, tak si nemyslejí, že jsou cigarety levné, ale je potřeba říct, jak to vypadá ve vztahu k platům, které teda se za ta léta změnily. Když vezmete průměrný plat dneska a před nějakými 20-30 lety, tak a cenu krabičky cigaret, tak dneska si za ten průměrný plat koupíte zhruba 2násobné množství krabiček, čili aby byly stejně dostupné jako tenkrát, tak by ta krabička musela stát skoro 300. No a jak říkala kolegyně, většina se opravdu prodá dohromady s potravinami, což by taky nemělo být. Měl by to být teda specializovaný obchod, čili trafika s licencí a už to sníží dostupnost, protože třeba vám jede autobus z toho supermarketu, už se tam zkrátka nedostanete, prší, nechce se vám, čili
když to udělali v Maďarsku, tak kleslo kouření asi o 5%, jenom tím, že teda to bylo pouze v trafice. A ani tam žádná reklama a dokonce ani vystavené cigarety, čili když dítě žije v prostředí, kde by stála krabička 300 korun, nikde by nevidělo kouřit, jakože třeba v New Yorku se nekouří ani na ulici, a nikde by nevidělo je prodávat, protože v té trafice jsou zavřené někde ve skříni. A když už se k ním dostane, tak je ta krabička ošklivá, protože to ještě jedno opatření je teda jednotné balení. Jednotné balení znamená, že tam není neregulovaná plocha, čili všechny krabičky jsou stejné a odpadne spojení s image velblouda nebo červené barvy. A to je hlavně důležité jako prevence, protože samozřejmě ten závislý si to vždycky pořídí za každou cenu, ať to vypadá jakkoliv. Ale mladí začínají proto, že chtějí se spojit s nějakou značkou, která rozdávala něco na nějaké party, nebo prostě image je důležitá pro ně. Čiže těch faktorů, které vlastně hrají k tomu, je naozaj nesmírné množstvo a každého individuálního člověka k týmto věcem vlastně motivují jiné faktory. A ja myslím, že by som sa chcela prehlupnúť smerom k téme alternatív, ktoré máme vo fajčení. Máme totiž aj jednu otázku z publika a tá konkrétne znie, ako sa rečníci pozerajú na rôzne alternatívy k fajčeniu. Konkrétne som tu mala vypísané vaping, nahrievaný tabak, nikotinové sáčky a prípadne ďalšie. Kamilo, chceš mluvit? Předám ti to klidně. No tak tady už padlo, že největší zdravotní problém je teda kouř. Ještě bych to rozdělila na dvě části. Jedno je zdravotní riziko a pak je riziko závislosti. Riziko závislosti je možné ze všech forem, kde se nikotin střebává rychle a hodně. Což třeba jsou ty nikotinové sáčky nebo některé elektronické cigarety, ale zejména třeba zahřívaný tabák, tak tam je to riziko závislosti jistě vysoké. Máme řadu pacientů, kteří třeba přešli na ten zahřívaný tabák z cigaret, zvýšili spotřebu a říkají, že je horší přestat z toho zahřívaného tabáku než předtím z cigaret. No a pokud jde o to zdravotní riziko, tak samozřejmě tohle jsou relativně nové výrobky, a nemůžeme mít stoletou zkušenost jako s cigaretami, ale můžeme měřit, co vdechuje ten či onen konzument a porovnat to, případně nějaké biomarkery. No a když to porovnáte, tak zjistíte, že elektronická cigareta je velmi málo riziková. Uvádí se, že má tak asi 5% těch toxických látek v porovnání s cigaretou. Samozřejmě není žádný, že cokoliv kromě čistého vzduchu představuje nějaké riziko, čili že by něco z toho bylo neškodné nebo zdravé, to rozhodně říct nechci. Ale to riziko je významně menší, když tam ten kouř není. Elektronická cigareta je teda široký pojem, který zahrnuje stovky výrobků, ale v principu tam není tabák, tam je jenom tekutina, která se zahřívá a buď obsahuje nikotin nebo neobsahuje. Takže jsou i elektronické cigarety bez nikotinu, a zrovna teď zveřejnil Státní zdravotní ústav poslední statistiku a tam je uvedeno, že asi třetina těch vapérů, čili těch, co vdechují nějaké výpary, ten aerosol z elektronických cigaret, používají elektronické cigarety bez nikotinu, čili tam je to riziko opravdu velmi malé. No a pak jsou teda ty pak ještě můžeme mluvit o orálním tabáku, teda do úst, to jsou buď to teda tabákové sáčky, něco jako pytlíček čaje, který si dáte do pusy a tam se to střebává. To je zase široký pojem, říká se tomu moist snuff anglicky, nebo teda vlhký šňupec, což se nedá takhle přeložit. A je to široká škála výrobků, která je různě nebezpečná zdraví, ale na jedné straně těch rizik je švédská forma, která se jmenuje snus, a to je forma, která má velmi nízký obsah tabákově specifických nitrozaminů, čili například není lokálně kancerogenní, čili nespůsobuje rakovinu ústní dutiny, jakože ty ostatní mohou.
Ale tenhle švédský snus určitě ne, protože kdyby to tak bylo, tak ve Švédsku by musela být obrovská epidemie rakoviny ústní dutiny, protože několik desetiletí přes 20% Švédů tam ten snus používá a rakovina ústní dutiny tam nějak nevzrostla, čili ten snus je na tom, je na té škále rizika těch orálních tabáků na jedné té nejmenší straně, ale pak jsou jiné, které samozřejmě tu rakovinu v úst způsobovat mohou plus další nemoci. No a pak je ten zahřívaný tabák, což je teda tyčinka podobná cigaretě, která se v takovém krásném strojku zahřeje. Mimochodem připomíná to designem Apple, ale iPhony nedovolují stahovat tu aplikaci do svých telefonů, takže se tomu brání. No a zahřeje se to asi na 350 stupňů, což ještě nehoří, ale už skoro hoří. Hasiči mě poučili, že je to tlení a ten člověk vdechuje, už se trošku podobá kouři, ale není to ještě kouř, takže tam je těch toxických látek víc než v aerosolu elektronické cigarety a to riziko je někde mezi elektronickou cigaretou a klasickou. No a pak teda jsou cigarety, doutníky, dýmky, čili to, co hoří. A u těch doutníků a dýmek se uvádí trošku menší celkové riziko, ale než cigareta, ale slyšela jsem jako hezké přirovnání, že kouřit cigaretu jako skočit z 20. patra a doutník nebo dýmka jenom z 18. Že ten tak rozdíl nie je taky jako markantný nutně, keď si představíme ty dvě poschodě. Ještě jsem vynechala nikotinové sáčky, což je teda pytlíček, který obsahuje jenom na nějakém silikonovém nosiči nikotin. A tam jako zdravotní riziko asi moc velké není, ale je to velmi návykové. Střebává se ten nikotin rychle a hodně a je to oblíbené u dětí, u sportovců a naprosto zbytečným způsobem si pořizují závislost v domnění, že to zvýší výkonnost a zlepší soustředění, což možná na chvilku ano, ale pak je to úplně obráceně a určitě by to nemělo být dostupné pro děti nebo nekuřáky. A děkujem za taký krásný rozbor a vlastně prehľad toho, čo môžeme nájsť na trhu. A k tejto téme sme dostali ešte aj ďalšiu otázku ešte z publika, takže by som ju zdieľala. A konkrétne sa týka nahrievaného tabáku. Je v poriadku, že sa v tak veľkom množstve presadzujú IQOS? Je neustále vedieť veľa reklám alebo stánkoch na festivaloch? Bol už dokázaný nejaký negatívny účinok? No ano, odpověď je stručná. Jinak IQOS je teda firemní značka, který bych nechtěla dělat reklamu. Je to jedna z těch nejnávykovějších forem a ten název ani není moc logický. Oni někde můžeme číst, že to je zkrátka pro I Quit Ordinary Smoking, ale ten výrobce se od toho několikrát jaksi distancoval, protože dobře vědí, že kdyby to bylo něco k odvykání kouření, tak by to muselo být prokázané a to rozhodně není. Takže určitě to není dobře, že je takhle propagován jako něco zdravého. Zdravé to určitě není. A jak jsem říkala, ty toxické látky jsou někde mezi tou elektronickou a klasickou cigaretou, čili rozhodně neškodné to není a rozhodně to nedoporučujeme. Jakože ty elektronické cigarety někdy ano, v případě, já už jsem říkala, že ta úspěšnost, že ani u nás všichni nepřestanou. A pokud ten člověk nepřestal ani s tou intenzivní léčbou a některým z těch prokazatelně účinných léků, no tak je pro něho výhodné, když teda alternativou cigaret je ta elektronická cigareta, čili jsou lidi, zkrátka musíme akceptovat, že jsou lidi, kteří nemohou anebo nechtějí přestat užívat nikotin. A pro ně je určitě menší riziko, když ten nikotin mají bez kouře. Ale například ty země k tomu mají různé přístupy, někde je to zakázané, ve Velké Británii je to naopak doporučované jako lék první volby při odvykání kouření a je to nejčastěji užívaná pomůcka v Anglii, jak se zbavit cigaret, právě elektronická cigareta. A ako se na to pozerá české zdravotnictvo, jako s tým pracujeme tuto u nás, čo sa týka tých elektronických ako pomôcky?
No, jak jsem říkala, samozřejmě v první fázi určitě nedoporučujeme jenom tedy ty léky prokazatelně účinné, ale pokud i třeba naši pacienti nedokázali přestat s tou naší intenzivní účinnou léčbou, tak se bavíme o možnosti elektronických cigaret. A jsou to zejména pacienti s psychiatrickou komorbiditou. Asi 40% našich pacientů má nějaký psychiatrický problém, což je úplně nejčastější problém kuřáků. To je obecně taky, jestli chodíte někdo na psychiatrii stážovat, tak víte, že tam se kouří mnohem víc. Tam kouří 60-80% pacientů na psychiatrii jsou kuřáci. Takže tam často se stane, že se dostanou k té abstinenci přes několika měsíční užívání elektronických cigaret. Pak se postupně snižují tu dávku nikotinu, až se dostanou třeba na elektronickou cigaretu bez nikotinu a pak už úplně přestanou vapovat. Ďakujem veľmi pekne. A ja by som teraz ešte túto tému otočila smerom na pani Kristínu. Ja by som sa vás chcela spýtať, teraz ako sme hovorili o tých rôznych možnostiach, metódach, trendoch, čo všetko človek môže využiť. A chcela by som sa spýtať, že keby ste vedeli o existencii napríklad alebo funkcii niektorých tých náplastí alebo nejakých techník, zamysleli by ste sa nad ich použitím alebo to, že by ste niečo z toho vyskúšali spätne, keby ste sa tak ako pozreli na to svoje obdobie? A myslíte teď jenom náhražky jako cigaret přímo, anebo teda opačně, teda jenom ty náplasti a vlastně ty náhražky toho nikotinu, anebo i ty náhražky cigaret, jako, nebo jiné druhy těch cigaret, teď jako myslím, i ty elektronické, jako všechno. Vo všeobecnosti, ano, že ty možnosti, jo. O kterých jsme teraz hovorili, čo různým lidem pomáhá, čo se například v centre pre odvykání na závislosti používá, kdybyste o nějakých z těchto věcí mali povedzme nejakú informáciu, či by vás niečo zaujalo a dali by ste tomu šancu a vyskúšali to. Když se vrátíme zpátky, nebo aspoň se pokusím vrátit zpátky. Nevracejte se. jenom ve vzpomínkách teda. Mě teda jako náplast je vlastně žvíkačky a veškeré tyhle pomůcky jako k tomu přestat kouřit, tak mě nikdy jako nějak netáhly. A co se týče třeba těch elektronických cigaret anebo teda těch IQOS, tak já vím, že to vyzní asi blbě, ale mě vždycky, jako pro mě ta cigareta byla ta pravá cigareta, ta smradlavá, takže prostě já jsem nikdy jako tady k tomu netíhla a přišlo mi to, že jako vlastně proč přecházet na něco jiného, když stejně jsem v tom kouření, tak už je jedno, jako jak to budu dělat, a na tohle jsem teďko zvykla. Takže tohle se mě nějak jako nelákalo, ale když třeba se podívám ve svém okolí, tak spousta lidí jako přešlo už vlastně na právě ten zahřívaný tabák z normálních cigaret a ta závislost je úplně stejná, teda z mýho pohledu. Nemyslím si, že by jim to vyřešilo třeba, protože třeba za mě, já jsem si tím kouřením hodně jako pomáhala, jak už tady bylo zmíněný, od toho stresu právě. A přijde mi, že to řeší úplně stejně, ten stres, nebo ty lidi do toho utíkají úplně ve stejných situacích jako s normálníma cigaretama. Takže to nevím, myslím si, že asi bych šla úplně stejnou cestou, jako jsem šla, že prostě bych se snažila to opravdu nahradit třeba tím ovocem nebo něčím, jako jenom tu vyloženě tu závislost, no. Ale to je prostě můj pohled na věc a myslím si, že fakt to každý má úplně jinak, co mu pomáhá, no. No, vy jste to řekla přesně, já bych řekla dokonce ne, že to je stejný, ale že je to ještě horší. Protože ty pacienti sami říkají, že to není nijak omezený, čili oni můžou ten IQOS i ty další nějaké výrobky používat tam, kde se nesmí kouřit, čili mají to pořád u sebe a vlastně mají těch příležitostí k tomu tlení, že si zatlejou teda častěji, než by si zapálili. No. Děkuji vám za sdělení. A paní doktorka? Já jsem se jenom nadechovala k takovému jako shrnutí, že taková jenom věta, že je rozdíl mezi elektronickou cigaretou a zahřívaným tabákem. Mm-hmm. To spousta prostě jen našich pacientů
se směšují to, že to je jako de facto, ani oni kolikrát nevědí, co vlastně užívají, tak jako rozklíčujeme až třeba v té ordinaci a opravdu je mezi tím rozdíl. A říkala to paní profesorka, pro ty elektronické cigarety tam jsou nějaká data, protože mohou pomáhat při odvykání kouření, třeba z té Velké Británie, proto mají velké zkušenosti, ale pro zahřívaný tabák určitě ne. Takže od nás de facto ty pacienti neslyší, zkuste elektronickou cigaretu nebo zkuste zahřívaný tabák. Jedině pokud, jak říkala paní profesorka, taky to padlo, pokud je tou alternativou kouření, je, oni nechtějí nebo z nějakého důvodu nemohou užívat, nebo jim to nesedělo ty léky, a variantou je kouření, tak můžou uvažovat třeba o té elektronické cigaretě. Určitě nedoporučujeme zahřívaný tabák. A na margo tých elektronických cigaret mali sme ešte otázku ďalšiu z publika a asi ide skôr také ozrejmenie tejto témy. Teda vapingom sa myslí elektronická cigareta alebo je to rozdiel? Frázujem tú otázku, ako bola položená. Ano, vapováním se myslí vdechování výparu nějaké tekutiny, která se zahřeje a vdechujete ten aerosol. Jinak samozřejmě můžete vdechovat výpary různé a jenom bych řekla, že ta tekutina v elektronických cigaretách je hydrofilní, čili jaksi ve vodě rozpustná. Je to teda voda. Nejsou to oleje a v tom je velký rozdíl. Ve Spojených státech byla taková, říkali tomu epidemie, teda bylo to asi 60 úmrtí na poškozené plíce po vapování olejů z výtažky marihuany. A bohužel tohle udělalo velkou škodu ve vnímání rizika elektronických cigaret, protože se to dává dohromady s elektronickými cigaretami, ale elektronická cigareta, či hydrofilní roztok, který obsahuje třeba nikotin nebo taky neobsahuje, tohle rozhodně nedělá a neudělal nikdy. Ty plíce byly poškozené acetátem vitamínu E, což je látka, která se přidává do olejů, když chcete udělat výtažek z marihuany, tak kdyby to bylo ve vodním roztoku, tak to nejde udělat v garáži, to je složitější proces, ale ty ilegální vapování výtažkou marihuany bylo právě z olejnatých směsí, do kterých se přidává ten acetát vitaminu E a ten poškozoval ty plíce. Takže nebyly to elektronické cigarety a vapování teda je možné vapovat leco, stejně tak je možné kouřit leco, si můžete si zapálit jahodový listí nebo já nevím, nemusí to být tabák. A vapovat teda je možné výpary různých látek a ten zahřívaný tabák teda je úplně něco jiného. Ďakujem za ozrejmenie. Myslím, že je to niečo, ako aj pani doktorka Zvolská povedala, že častokrát aj pacienti, alebo tak po všeobecnosti, všeobecná populácia, ja samotná tiež som sa pri príprave na dnešok musela dovzdelávať a informovať viac o celej tejto problematike. Takže som veľmi rada, že sme mohli vyzdvihnúť tie rozdiely. Ja by som ešte takto ku koncu našeho dnešného vysielania rada využila chvíľu, aby som sa pani doktorky Zvolskej, chcela by som sa vás spýtať. Na začiatku sme spomenuli, že ste vo výbore spoločnosti pre liečbu závislosti na tabáku. Ja by som sa chcela spýtať, čo takáto spoločnosť robí a aké sú jej ciele. Já děkuji za otázku, jenom bych doplnila, že předsedkyní té společnosti je paní profesorka Králíková, která to ve svém kurikulu tam neuvedla. Takže ta to de facto založila a určitě bychom na ty stránky chtěli odkázat, protože tam můžete najít celou řadu informací o tom, jak, kde hledat pomoc, asi tak bych to... Taky hlavně řekni ty stránky. www.slzt.cz, je to společnost pro léčbu závislosti na tabáku, slzt. Máme tam i kolonku pro pacienty teďko nově, takže doufáme, že nějaké informace tam budou. No jinak cílem té společnosti je asi to hlavně upozorňovat na to, že kouření je aktuální, to je problém a že aby si ho všímali jak zdravotníci, tak ideálně i zákonodárci. No. Ty to asi doplníš líp. No, jenom teď, jak jsi řekla, tak mě napadá, že teda máme dokonce povinnost krátké intervence v zákoně
z roku 2017, zákon 65, který říká, že je to povinnost každého lékaře nebo možná zdravotníka, teď nevím, jak je to tam formulované, ale rozhodně každý zdravotník by měl teda krátkou intervenci u každého kuřáka aplikovat. Nevím, jak je to jinde, ale u nás teda právě kolegyně z Volska občas dochází k hospitalizovaným pacientům intervenovat. Nechceš o tom tady, ale ono bude půl dlouho. Půl je pryč, tak... Určite to myslím skvelá aj téma do budúcna, pretože myslím, že ako sme na začiatku spomenuli, je to niečo, čo sa nedá určite vyčerpať za hodinku a pol. Sama pani profesorka ešte predtým, než sme začali vysielať, povedala, že otázky, ktoré sme si pripravili, by sme mohli o nich rozprávať hodiny a ja môžem s pani profesorkou len súhlasiť a určite je to pre nás motivácia viac o fajčení rozprávať o tejto problematike a určite sa ňou viac zaoberať. Ja mám ešte jednu otázku z publika, ktorá práve prišla a tá znie, či v prípade relapsu existuje niečo na spôsob jojo efektu, ako je tomu napríklad pri hubnutí. No někdy ano, že ten člověk do toho spadne a kouří víc než předtím, takže může to nastat. A našim pacientům říkáme, dokud chcete přestat, tak jste tady dobře, čili snažíme se je povzbudit, aby se nestyděli přijít, když se jim to nepovede. Mm-hmm. Tak doufám, že teda otázka byla zodpovedaná a teda tým jsme zodpovedali všetky otázky. Keďže se chýlíme pomaly ku koncu našeho stretnutia, já by som ešte mala na každého z našich rečníkov tú istú otázku a tým by sme asi uzavreli toto naše dnešné stretnutie. A teda mohli by sme možno začať pani Kristínou a otázka by bola, čo by ste odkázali fajčiarom, ktorí váhajú s tým, že by teda chceli prestať a čo sa zatiaľ neúspešne snažia? Či by ste mali pre nich nejaký odkaz? Ja bych vzkázala, že je to možný. Je možný přestat. A ať to vypadá jakkoliv nemožně a jakkoliv složitě, tak stačí prostě se jako doopravdy rozhodnout a každý je schopný to zvládnout. Tomu jako na 100% věřím. Ďakujem veľmi pekne. Pani doktorka z Volska? Si vydržet. Vydržet a že by se to mělo podařit, no. Že ostatním kuřákům to taky třeba nejde hned na poprvé. Pani profesorka? Nepřestávejte přestávat. Ďakujem veľmi pekne. Takže v tomto duchu by sme sa s vami rozlúčili. Ja veľmi pekne ďakujem všetkým našim rečníkom, že ste sa k nám dneska pripojili a našli ste čas a zdieľali ste ako svoje skúsenosti, tak aj všetky svoje osobné zážitky a teda príležitosti, ktoré ste mali. Verím, že mnohým ľuďom to dodá odvahu, ak sú na ceste toho, že by teda chceli s fajčením skoncovať. A budem sa tešiť na možnosti ďalšieho stretnutia sa. Ešte vám želám všetkým krásny večer a tým, ktorí ste sa pripojili neskôr počas našeho vysielania, by som rada odkázala, že toto stretnutie bolo nahrávané, takže ho potom môžete nájsť aj na našich stránkach, na našom YouTube kanále a teda dodatočne sa ešte pozrieť, o čom sme dnes hovorili. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem. Želám vám. Já moc děkuji za pozvání a vůbec, že tohle děláte. A mám velkou radost, že existují medici, kteří dělají něco jiného než povinné stáže a že máte zájem a jak to bylo hezky profesionálně udělané, jak po té technické stránce, kterou já zdaleka nezvládám, tak jste to hezky moderovala a těší mě, že vás ta medicína zajímá. Tak vydržte v tom zájmu, aby vás to bavilo. Děkuji za pozvání. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem aj za takú krásnu spätnú väzbu a veľmi si to cením.
Určite v tom chcem zotrvať aj naďalej, potom aj neskôr, nie len v študentskej kariére. A ďakujem za celé Luno. Verím, že to je odkaz, ktorý chceme šíriť ďalej medzi či už zdravotníkov, profesionálov, ale hlavne tú verejnosť, ktorá aby vedela, ako sa môžeme o seba starať a o naše zdravie. Takže týmto sa s vami všetkými finálne ľúčim. A ďakujem všetkým za pozornosť, ďakujem, že ste nás sledovali a budeme sa tešiť na ďalšie možnosti stretnutí, kde budeme hovoriť o iných problematikách a možnosti prevencie v medicíne. Ďakujem a krásny večer. Ďakujem. Ďakujem. The recording has stopped.